Hezký den. Vítám vás u Ostravských minut. Dnes vám představíme projekty, na kterých se podílejí také obyvatelé města. Dozvíte se, kam nejraději vyráží školy na ozdravné pobyty. A také vás pozveme na tenisový turnaj, který začíná v Komenského sadech v pondělí. Tak zůstaňte až do konce. V Ostravě už několik let funguje oblíbený dotační program, který umožňuje obyvatelům města zvelebit si okolí svého bydliště. Nese název Tvoříme prostor a v těchto dnech zastupitelé schválili dalších 5 zajímavých projektů. Až 500 000 korun mohou v Ostravě získat občané, kterým není jedno, jak vypadá jejich okolí a vytvoří projekt na jeho zvelebení. Dotační titul Tvoříme prostor existuje už od roku 2017 a je o něj stále velký zájem. Tentokrát zastupitelé schválili peníze na 5 projektů. Příspěvek pro obyvatele na zkrašlení svého bezprostředního okolí ve výši 500 000 korun. Lidé se samozřejmě kromě toho, že vlastně mají ten nápad, musí na tom i podílet a musí se snažit potom celý prostor udržet i do budoucna. V této výzvě se přihlásilo 5 projektů v celkové hodnotě asi 1,8 milionu korun a tyto takto byly schváleny a budou realizovány. Například na Ostravě jihu uspěl projekt z revitalizací kontejnerového stání, což si myslím, že jako je moc pěkný projekt, rozhodně byl mým favoritem, protože kontejnerová stání, tak jak je známe, nejsou úplně půvabná místa a to i přesto, že jsou bezprostřední blízkosti obydlí lidí, takže tam je moc pěkný projekt, který má revitalizovat jedno takové zanedbané, zpustošené místo, na kterém stojí kontejnery. Schválené projekty jsou napříč městskými obvody. Ve Hlodce si chtějí rodiče vytvořit altán a hřiště pro děti u školy. Ve Vítkovicích vysadí zeleň, na Černé Louce v centru bude coworkingový prostor, na jihu chtějí občané upravit okolí kontejnerů a v Plesné chtějí pokračovat v rozvoji parku. Chtěli bychom vlastně vytvořit nějakou motýlí louku, nějaké další prvky spojené s přírodou, včetně nějakých infografik a podobně. Dále samozřejmě taky něco, co zaujme místní, což znamená, mělo by tam vzniknout takový vodní prvek, bahniště, které by mělo vést do našeho nově vzniklého vlastně biotopu. Potom nějakou úschovnu, která zase poskytne přístřeší hlavně pro věci, které tam během roku nemůžeme nechat, což znamená nějaké lavičky, nějaké sportovní prvky. Ten park by měl i sloužit během roku pro školku, která tam občas chodí na nějaké výlety. A taky bychom chtěli využít ten park i pro naši atletickou přípravku, což znamená, že jedna část by měla projít ještě malou povrchovou rekonstrukcí, takže finální srovnání povrchu, kde by mělo být takové malé travnaté hřiště pro nějaké volnočasové aktivity. Celková výše dotací na 5 projektů je téměř 1 900 000 korun. Detailní podmínky naleznou zájemci na webu města tvorimeprostor.cz. Ostrava už takto podpořila 55 projektů. Celková částka se blíží 17 milionům korun. Magistrát znovu podpoří ozdravné pobyty pro děti z mateřských a základních škol. Letos pro tyto účely město připravilo 27 milionů korun a díky tomu mohou děti za čistým ovzduším třeba do Beskyd nebo Jeseníků. Ovzduší v Ostravě není i přes zlepšení v posledních letech stále optimální a hlavně v zimě jsou překračovány limity pro prach. Proto vznikl už před 14 lety fond pro děti ohrožené znečištěným ovzduším, do kterého každoročně přispívá Ostrava a část peněz dávají i velcí znečišťovatelé. Finance jsou pak využívány na ozdravné pobyty školáků na horách. Každé dítě je podpořeno 7,5 tisíci korunama, kde z těchto peněz je možné hradit nejenom cestu, samotné ubytování, stravování i některé aktivity nebo pedagogy. Třeba v tomto roce, protože topná sezona je od 1. listopadu do 30. dubna, vyjelo 3963 dětí na ozdravné pobyty. Věříme, že i pro ten další rok a tuto topnou sezonu se přihlásí minimálně stejný počet dětí a právě proto je alokovaná částka 27 milionů korun a bezmála 1,5 milionů korun je pro soukromé školy. Takže všechny děti mateřských škol a základních škol bez rozdílu, jestli je zřizovatel městský obvod nebo soukromý subjekt, můžou vyjet na ozdravné pobyty za lepším ovzduším. Nejzajímavější lokalita, kterou si děti vybírají, jsou Beskydy nebo Jeseníky. Pobyt musí být minimálně 14 denní a
jedná se v době topné sezony, to znamená od 1. listopadu do 30. dubna. Program pro topnou sezónu 2024-25 je určen žákům mateřských a základních škol, stejně jako studentům víceletých gymnázií. Žádat mohou i soukromé školy. Pravidelným příjemcem dotací je například škola generála Janka z Mariánských hor, která si vybrala Beskydy. Ozdravné pobyty využíváme dotaci z magistrátu, používáme je pro žáky 3. ročníku a 7. ročníku. Žáci v rámci dělozového pobytu jezdí na Bílou a na Moravku. Máme už tam vlastně provozovatele, se kterými dlouhodobě spolupracujeme a kteří nám vždycky vycházejí vstříc a všechny ty aktivity jsou kvítovány s povděkem ze strany dětí, ze strany vlastně rodičů. V předchozích letech byla dotace 6 000 korun na žáka pro minulý rok a tento rok je to navýšené na 7 500. Reagujeme na drahotu z hlediska ubytování a snažíme se to přiblížit tak, aby každý mohl na ozdravný pobyt, každé dítě bez rozdílu jakákoliv domácnost mohl vyjet. Školy, jejichž zřizovatelem je město, mohou žádat o příspěvky od 29. dubna do 25. května. Pro příští topnou sezónu je alokováno 27 milionů korun. Do našeho města se sjedou špičkoví tenisté, aby se utkali o titul na 21. ročníku turnaje Ostra Group Open, druhé nejvyšší světové kategorie Challenger. Loňské vítězství bude obhajovat český tenista Zdeněk Kolář. Tenisový areál v Komenského sadech v centru Ostravy přivítá v pondělí 22. dubna špičkové tenisty na největším turnaji, který se letos v našem kraji uskuteční. Kvalifikace začíná už v neděli. Ostra Group Open je antukový turnaj a jeho dotace je 80 000 dolarů. My jsme velice rádi, že vlastně tento turnaj můžeme uspořádat, protože díky kauze, která teď probíhá na Českém tenisovém svazu, jsme nedostali žádnou podporu a opravdu organizační zajištění tohoto turnaje a po finanční stránce bylo velice náročné, ale povedlo se nám to díky novému, mimo jiné díky novému titulárnímu partnerovi a ostatním lokálním partnerům, které tady v kraji máme. Turnaj začíná teď v neděli 21. kvalifikaci a potom od pondělka 22. začíná hlavní soutěž. V sobotu jsou semifinále a finále 4 a v neděli od 11 hodin je finále dvouhry. V hlavní soutěži se turnaje zúčastní 32 hráčů, 24 v kvalifikaci a 16 párů ve čtyřhře. Mezi nejlepší hráče budou patřit mladíci, kteří se už v juniorském věku proslavili. Jsem určitě nejvíc zvědavý na Dino Prižmiče, Chorvata 18-letého, který je juniorský mistr světa. Letos například hrál s Djokovicem velmi těžký zápas na Australian Open. Tak ten bude pro mě opravdu zajímavý. A jinak jsou tu mladí hráči, dva Portugalci, kteří si myslím, že do budoucna budou výborní. A z těch hráčů, které bych vyzvih, bude hrát Dzmur, který býval 28. hráč světa. Češi už kvalifikace bude zajímavá, protože bude hrát Jirka Veselý, tak sám jsem zvědavý, jestli už je fit. Předchozí ročníky byly často místem prvních velkých úspěchů dnešních světově známých tenistů. Já jsem rád, že tady vlastně tenhle turnaj probíhá. Je pravda, že těch tenisových akcí je toho velkého formátu je třeba méně, než bych si i já přál. Určitě bych chtěl do Ostravy vrátit a pracujeme na tom, ale je to všechno jenom o penězích i nějaký velký halový turnaj do Ostrava Areny. Každopádně tady bych chtěl jakoby poděkovat organizátorům, že vlastně i v téhleté jakoby ne pro tenis v Česku úplně přívětivé době, víme, co se děje na tenisovém svazu, dokázali ten turnaj v Ostravě zorganizovat. Je poměrně, nebo za mě velice kvalitně obsazený, takže věřím, že si ho vlastně i diváci, kteří přijdou do Komenského sadu, patřičně užijou. Také se půjdu podívat, byl jsem i loni. Semifinále turnaje se uskuteční v sobotu 27. dubna a finále dvouhry v neděli 28. od 11 hodin. Vstupné je pouze symbolické 50 korun a na finále 80 korun. Z ostravských minut je to vše. Děkujeme za pozornost a na viděnou příště.